A teď už tu pro vás máme připravený zajímavý medailonek Václava Marhoula, který je patronem filmového festivalu ASEAN. Šel na útok z bodáky, přišel na zahradu za Václavem jeden ze sousedů a něco mu říkal. Přišel teď pan Čihák před chvilkou, že se mu to líbí. Co prý tady děláme, tak měl, že zkoušíme. Je to příjemné. Za ty peníze bych tohle to dělal. Peníze se nějakým způsobem dali dohromady. Kamil Střítecký, České Budějovice. Jak často si vzpomenete na Václava Havla a co se vám vybaví jako první vzpomínka na něj? Jako první vzpomínku, na, jako, když no. Se ho vybavím, no. Jak on se směje. Jak on se, měl strašně, směje, já to nejsem schopný vůbec, jako, on měl strašně zvláštní druh takového smíchu nebo takového uchechtnutí. Tak jako upřímně, stejská se mi po něm. Děkuju. Štáb nebyl dobrý, štáb byl skvělý. A ani jednou mě nesklamal. Takže děkuji moc. Strnící.